budete mít v živém vysílání příběh, jaký jste ještě neměla. A myslím, že už mít nebudete. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Radek Volner. No. Odložte si kovové předměty a projděte trámy. Co si chcete vzít nahoru? Rád bych. Kluk, kamarád, co uvěří, že mafie unesla jeho kamaráda, místo toho ten, kdo ho má krýt, ho střelí do hlavy. Radek. Červenec 2000. Máš dneska velký den. Já názor lidí, co něco podobného neprožili, neumím komentovat. Oni mají svůj životní zkušenost, já zase svůj. Ne, každý má schopnost spláchnout svou minulost a já ji aspoň zkouším napravit. Některé věci mají svůj čas. Někdy pár hodin vám může změnit život. Zase vy můžete během pár hodin změnit život někomu jinému.